Dobrý večer, vítáme vás u dnešní recenze. Já jsem Chlápek. Já jsem Závka. A vítáme vás u recenze restaurace Popeyes Praha. Praha, Václavské náměstí a nyní si stručně si shrneme vlastně, jak to tam probíhá. Takže první, přišli jsme, byla tam velká fronta, ale fronta byla sice velká, ale nečekali jsme překvapivě tak dlouho. Jak dlouho jsme mohli čekat? Čekali jsme průměrně takových slušných lidských 10 minut. Lidských. Na stonožky nevíš, kolik to je? Na stonožky to mohlo být takových 100. Minimálně 100. Minimálně 100 minut. 100. Takže no, to by bylo crazy, nechtěl bych být stonožka. Fakt napíšu být stonožka. Každopádně furt se identifikujeme jako lidé, takže to bylo jenom těch 10 minut, naštěstí. Takže, dobrý večer. Čekali jsme 10 minut ve frontě, potom se nás dostala řada. Ano. Potom vlastně jedna milá paní, taková hezká zaměstnankyně v oblečku, v kostýmku, na nás vlastně mávala rukou a řekla, pojďte dovnitř. A jsme byli jako, no tak dobře, tak jsme šli dovnitř a viděli jsme velký oranžový jas, který vlastně naznačoval to, že jsme už uvnitř. Nemohli jsme uvěřit vlastním očím. Vlastně v ten moment jsme si uvědomili, že jsme prostě vyhráli. A bylo tam, viděli jsme ty Fortnite děti, jak tam prostě si dávali ten svůj burger. Asi vlastně jakoby jedno z mínusů, které bych jako této pobočce jako dala, tak bylo vlastně to množství Fortnite dětí, které byly opřené o opírací pult a vystrkovaly na svůj prdel. Jakože dokázala bych si to představit i bez nich, ale asi by to nebylo ono, kdyby tam nebyli. Takže vlastně byly to placení herci. Řekla bych, že to byli placení herci. Bez toho by to nebyl ten zážitek. Mně se to docela líbilo. Bylo to fakt jako asi do toho vibu to sedělo. Čau měl dobrý účes. Takovej... Trošku na stranu to hodil a jako fakt podle mě to jako vyšéfil jako do toho Popeyes, jako že to bylo jako speciálně. Jo. Byla docela vlnka. Vlnka teda taková, nebyla to Austrálie, ale takové, nevím, Nový Zéland. Jako zavlnil to dost. Zavlnil na Novém Zélandu. Až přes příliš. Takže vlastně tak, pak jsme se vlastně objednali to jídlo, které přišlo. Přišlo. Zaměstnanci místní byli takový jakýsi... Kurva, nemám brýle. Jsem fakt hrozný Vietnamec. Tak to bylo šílený. To jsem vůbec nedokázala identifikovat, co to mělo znamenat. No to byl ten týpek tam. To je ten smajlík. No týpek. Měl takhle, řezte si vaše přední 2 zuby, kdybyste byli zajíc. Týpek všechno věděl, všechno znal, jo? Takže prostě týpek hodně by vám poradil, kdybyste prostě se potřebovali dostat někam do Izraele, tak vám řekne cestu, ale jo, to byl prostě týpek, co fakt jako věděl svoje cesty a věděl prostě svoje způsoby. Takže ten tam byl a pak tam byl nějaký autista, který se tam točil v kruhu prostě a jako průměrní zaměstnanci fast foodu asi, I guess, byli jako docela v pohodě, i když jakoby moc jsem jim nevěřila s tím kuřetem, ale jako mohl by tam pořád pracovat, vole, Martin Lukáš, jako jo, tohle bylo lepší. Manažer Martin Lukáš. Jo, asi to bylo lepší než to. Týpek nám prostě usmažil kuře, dal nám ho do housky, já jsem si dal prostě spicy kuře, dal jsem si hranolky a dal jsem si nejvíc americkou omáčku na světě. Tak, já jsem si taky dala vlastně hranolky a tuhletu americkou omáčku a dala jsem si deluxe nepálivé kuře, protože nemám moc ráda pálivé. A co bych o tom řekla, jako já nechci znít moc jako na úrovni, ale vlastně byl tam jenom jeden pátek rajčet, který se vyskytoval jenom v jedné půlce a musela jsem se k tomu trošku prokousat. A ta půlka s rajčetem samozřejmě byla vynikající.
půlka bez kuřete byla obstojná, ale ocenila bych, kdyby tam byly 2 plátky rajčete. Což jako myslím si, že Popeyes neskrachuje, kdybyste tam dali 2 plátky rajčete do píčusové, no to je jedno. Ale prostě overall, potom co jsem snědla kus, tak jsem si říkala, že určitě až to dojím, tak bych si dala třeba ještě něco, úplně mi to nenaplnilo, ale to bylo spíš kvůli tomu, že jsem měla hlad. Ale jako opravdu musím říci, že nebylo to špatné a vlastně kdyby něco takového bylo v Českých Budějovicích na lanovce, tak bych tam chodila po škole na oběd, i když... Tak to byla hrozná sugar daddy. No, jako já mám takový cíl vlastně v životě, o tom já jako taky, nikdo neví, ale chtěla bych být jednou taková sugar daddy. Já bych jednou chtěl být sugar daddy. A chtěla bych mít tolik peněz a kupovat si Balenciaga, lyžařskou bundu, vlastně jen tak, protože je mi zima. Jo, prostě jako takový život bych chtěla jednou zažít, ale na Popeyes si myslím, že ještě jako mám peníze, jo, akorát, že prostě je to v Praze a jako, ale takhle, jo, shodli jsme se, že ty hranolky v Popeyes, musím říct, vypadaly docela spicy, ale nebyly spicy, oni byli jakoby opravdu dobrý, byli okořeněný něčím, co si myslím, že je nějaká návyková látka, protože to bylo jako fakt docela po píči a namočený v americké omáčce, tak to bylo ještě víc po píči a zopakovala bych tento zážitek. Viděli jsme malého kluka, který si koupal pouze hranolky a mega jsme to odsuzovali, ale až po ochutnání jsme pochopili, že týpek má mega validní point a že si to kupuje fakt jakože má to smysl. Má to smysl. Kupte si v Popeyes jenom hranolky. To kuře v pohodě, ale osmažíte si řízek doma. Jako jo, je to úplně to stejný. Vlastně v podstatě nemá to rozdíl. Má to rozdíl? No já jsem si teda dal kuře v housce, spicy. Bylo to docela chill, ale bylo to prostě kuře v housce. Ale hranolkám teda asi bych dal 10 z 10. No, ty byly americká jako 15 z 10. Tam ty hranolky byly šílený. Jako to jako místní jako přebombily, ty vole. Tak to jako fakt přebombily. Jako to bylo extrémní, ty vole. Kuře v housce OK, hranolky šílený. Mega oceňuju čáva, co si zapískal po burgeru. Ten si to, jako představte si, že jste prostě animovaná postavička, která si mega vychutná prostě chálečku a pak si prostě poskočí potom, tak tohle byl přesně týpeček. Prostě burger byl tak dobrý, že si týpek musel zapískat a to oceňuju, to respektuju prostě. Jo, je to správný. A ještě si sundal bundu a protože... Ale burger byl prostě moc hot, burger byl moc fire, takže... Ne, abyste nás nepochopili špatně, burger byl jako vynikající, akorát ta houska vypadala jako, že... Ta houska byla hnusná, ta houska byla nic moc. No, nebyla, no, jako já musím nesouhlasit, jakože ta houska byla docela dobrá, ale ona byla docela žlutá, ty vole. Jako, Kajzerka lepší. Byla žlutá a byla taková hodně máslová a vypadalo to trošku, že jako, nevím, to oni dali curry, vole, nebo něco takového, ale vlastně ono trošku, no takhle, trošku tam jako neseděla k té chuti. Bylo to taková trošku jako exotická chuť, potom jsem si myslela, že žeru nějaký indický burger, ty vole butter chicken, kámo, ale jakože v pohodě jinak, jakože úplně v pohodě. A ono to vlastně hrálo dohromady. Akorát potom, když to žerete, tak je to jakoby moc velký a sežerete půlku burgeru a zůstane vám tam jenom houska. Ale jako v pohodě jinak, mega v pohodě jinak. Já si myslím jako to samý asi akorát. No, mě prostě zaujal čávo, co tam prostě si zapískal. To jako respektuju, prostě když ti jídlo chutná, tak si zapískáš. Jo, my jsme si zapískali, když jsme šli ven. Jo, tak taky jsme si zapískali. Je to tak. A, no, asi si zapískám, no. Jako Popeyes. Big up. Ale dávám vám trošku body dolů, protože vlastně no jako jenom tak. Prostě jako jenom tak. Nemůžu vám dát jen tak 10 z 10, ne? Ne, já dám 8 z 10, Já taky dávám 8 z 10.
Původně jsem Hranolky chtěla dát dobrý. 7,5, ale teď dávám 8, protože to kuře bylo fakt dobrý, vole, jako co vám budu povídat. Jako hranolky dobrý, kuře v housce v pohodě. Jo, jakože mě to chutnalo. Jako takhle dobrý kuře jako neseženeš prostě. Nebylo to mletý, kámo. Nebylo to mletý. Nebylo, to bylo dobrý. Bylo to fresh. Ale no, kuře v housce, no. Jo, zašla bych znovu, ale asi jenom na hranolky, no. No. A to je americká omáčka, taky doporučuji, prostě americký shit. Jako dobré. Zažil jsem prostě Las Vegas. Byli jsme trošku jako předimenzováni na jiný kontinent. Tak